Apple ID. K vytvoření budeme potřebovat program iTunes připojený k internetu, soukromou e-mailovou adresu, heslo, které má 8 znaků, malá a velká písmena a čísla. Budeme potřebovat bezpečnostní otázku pro obnovení hesla, datum narození, fakturační adresu, telefonní číslo a platební kartu s povolenými platbami přes internet. K vytvoření Apple ID použijeme počítač z iTunes. Klikám na iTunes Store a pak se chci přihlásit. K tomu potřebuji vytvořit nový účet. Spustí se průvodce, potvrdím, že chci pokračovat a potvrdím souhlas s licenčními podmínkami. Do formuláře vypíšu svou E-mailovou adresu, kterou budu používat jako přihlašovací jméno. Potom zadám dvakrát své heslo. Když někdy v budoucnu své heslo zapomenu, systém se mě zeptá na rodné příjmení mé matky. Když správně odpovím Nováková, nepřijdu o aplikace, které jsem mezi tím nakoupil. Zde zadám svůj rok narození a pokračuji na poslední stranu formuláře. Zde vepíšu číslo platební karty, zadám datum platnosti a z druhé strany karty opíšu trojmístní bezpečnostní kód. Nakonec do formuláře vyplním svou fakturační adresu bez diakritiky. To znamená bez čárek a háčků. Přidám telefonní číslo, doplním oslovení a kliknu na Vytvořit Apple ID. Tím se na mou e-mailovou adresu odešle tato zpráva a v ní kliknu na Verify Now. U nového počítače musím vždy udělat tři věci: přihlásit se, ověřit platební kartu a autorizovat počítač. Já se teď poprvé přihlásím a iTunes si sami požádají o ověření platební karty. Potvrdím, že nechci používat platební kartu. Sami vidíte, že po vytvoření účtu lze kartu z účtu odstranit, ale nemůžeme potom nakupovat placené aplikace. Posledním krokem je autorizace počítače. V horním menu iTunes klikám na obchod a na autorizovat počítač. Zadám heslo ke svému Apple ID. iTunes mi nahlásí, že mám autorizovány dva počítače z pěti. Teď se podíváme, co jsem si nakoupil na druhém počítači. V iTunes Store se podívám na nakoupené aplikace a tyto dvě si můžu stáhnout ručně. Další možností je povolit automatické stahování. Teď se podívám do své knihovny a vidím, že aplikace jsou na místě. To je vše, děkuji za pozornost.